Takže dobré dopoledne, mé jméno je Lenka Ďuráčová, pracuji na spinální jednotce jako všeobecná zdravotní sestra a připravila jsem si pro vás prezentaci na téma život s tracheostomií u pacientů s míšní lézí. Takže nejprve krátce, co všichni určitě známe, co je spinální poranění, je to poranění páteřního úseku různým úrazovým dějem, při kterém může, ale nemusí být současně porušena páteř. Něco málo ze statistiky, většinou incidence se udává 4 osoby na 100 000 za rok. Jsou to mladí lidé mezi 15. a 35. rokem, samozřejmě 3x častěji muži. A nejčastější vlastně dochází v tomto pořadí doprava, což jsou motonehody, autonehody, průmysl, pracovní úrazy, sport, což jsou třeba teďka docela často lyžaři, snowboardisti, cyklisti, dále to je zemědělství. Tetraplegie, jenom ve zkratce, je to vlastně poškození míchy v krčním segmentu, dělí se na nízkou, vysokou tetraplegii a pentaplegii, což je porušení krční páteře v oblasti C1 až C3, kdy je vlastně nutná stálá ventilační podpora. A nyní, vlastně pokud máme pacienta tetraplegika s tracheostomií, vlastně náš ošetřovatelský proces zahrnuje úplně všechny oblasti, medicínsko-ošetřovatelský, psychosociální, organizační a edukační. Takže když si představíme, toho člověka je dvakrát handicapovaný, nejenže má vlastně poruchu hybnosti, ale vlastně má tracheostomii, o kterou se sám nemůže pořádně postarat, potřebuje k sobě nějakého člověka, který mu pomůže, postará se o něj, potřebuje vykoupat, nakrmit, prostě kompletní péči. Co je tracheostomie? Je to zajištění průchodnosti dýchacích cest, kdy je průdušnice umně vyústěna na povrch těla. A tracheostomická kanela je pomůcka určená k udržení průchodnosti dýchacích cest, vyrábí se v různých tvarech, velikostech a délkách. Máme dvě základní tracheostomické kanely, je to kovová a umělohmotná. A dále jsou různé obdoby, může být umělohmotná s manžetou, perforovaná a samozřejmě jsou zde rozdíly v kvalitě, ceně a dostupnosti. A samozřejmě záleží i na pacientovi. Každému pacientovi vyhovuje jiná kanila. Někdo si přeje kovovou, někdo plastovou. Je to vlastně o zkušenosti. Tady na obrázku vidíte kovovou kanilu se zavaděčem. Tady jsou obrázky různých kanil. Ten vlevo obrázek to je s manžetkou kanila plastová a dole jsou různé modifikace plastových kanil. A jak se vlastně odsává z takové tracheostomie. Samozřejmě je důležité, aby ten pacient byl informovaný. Měli bychom ho vyzvat ke kašli, aby se taky trošku sám snažil. Cévka se zhruba zavádí 2 až 3 cm pod kanilku. Odsává se pouze při cestě zpět. Doba jednoho odsávání by neměla být delší než 10 až 15 sekund. A vlastně po odsávání se proplachuje fyziologickým roztokem. U nás na spinálce máme dva systémy odsávání, a to uzavřený a otevřený systém. Na levém obrázku vidíte otevřený systém, to je vlastně kanelka a za pomocí penzety. A ten pravý obrázek, to je uzavřený systém. Jaké potřebujeme pomůcky? Takže jsou to sterilní cévky, rukavice, ústenku, fyziologický roztok, samozřejmě zdroj kyslíku, odsávačku, sběrnou nádobu a dekontaminaci. Jaké máme příslušenství? Dělí se samozřejmě na základní a nadstandardní. Potřebujeme čistící kartáček, pěnový fixační pásek, někdy máme šátek před tracheostoma, tracheostomický filtr, vzvlhčovače, nebulizace a odsávačka a komunikace. Je zde samozřejmě problém, pokud má pacient kanilu tracheostomickou a nemá takzvanou mluvící kanilu. Jediná naše možnost, jak se s ním domluvit, pokud je tetraplegický, je odezírání. Je zde samozřejmě důležitá trpělivost, jak z naší strany, tak i z pacientovy strany. Často se nám stává, že my mu nerozumíme, potom se pacient rozčiluje, pak se rozčiluje na nás. Je to prostě takový složitý. A ještě je důležitý, aby ten člověk se s náma naučil komunikovat tím stylem, že nám prostě řekne spíš jako hesla ve zkratce, co potřebuje, třeba otevřít okno, napít, než aby nám tam vykládal dlouhé souvětí. Ale zase potom, když už dostane tu mluvící kanilku, tak se stává, že buď to s náma zapomenou mluvit, nebo se jim nechce.
A taky je občas problém, že potom, i když tu kanilku mají, tak nám většinou dávají rozkazy napít, najíst, ale už prostě není nějaký prosím nebo děkuju. No a další možnost jsou komunikační karty a piktogramy, ale to není pro všechny pacienty, třeba pro tetraplegika, to není moc vhodný. Dekanilace a následná péče. Vlastně, aby se mohla kanila vytáhnout, je důležitá dechová rehabilitace. Pacient je vlastně stále monitorovaný, měří se saturace, pravidelně tlak, všechno. A pacient vlastně musí být schopný vykašlat nad tu tracheostomii. Poté se samozřejmě pečuje o defekt, nácvik mluvení, logopedie. Ale bohužel i po vytažení máme stenózy, píštěle, jizva, paréza, nervus recurrens. Tak a teďka pár příkladů od nás ze spinálky. Takže pacient 40 let, 10 let po autonehodě, po polytraumatu. Součástí byla fraktura C7 s nutností dlouhodobé umělé plicní ventilace a byla vyvedena tracheostomie. Bohužel po dekanalaci byla striktura trachy a potřeba trvalé tracheostomie. Nyní je pán doma, zvládá řídit auto a žije s pečovatelkou. Další příklad, to byla pacientka 58 let, 5 let po pádu ze stromu, která měla frakturu TH1. U paní byla trošku složitá spolupráce a nakonec se jí podařilo přeložit do rehabilitačního ústavu a následně domů. Ale po 2 letech byla opět hospitalizovaná pro bronchopneumonii a musela se opět vytvořit tracheostomie. Ta se jí ponechala. Má manžela, který se o ní stará, komplet zajišťuje ošetřovatelskou péči, žijí v rodinném domečku, pan umí odsávat, je to samostatná jednotka. A třetí příklad, to byl pán žokej, 56 let, 4 roky po pádu z koně, zde byla fraktura C4 a nutnost umělé plicní ventilace. Pan u nás ležel hodně dlouho, než se vyřídila žádost o domácí plicní umělou ventilaci. A nyní je vlastně pán doma, stará se s manželkou o svou koňskou farmu, má elektrický vozíček, který ovládá pouze pusou. Pokud budete projíždět kousek od Trutnova u Pilínkova, tak ho tam můžete potkat, jak si to tam štráduje na vozíku a za ním pobíhá manželka nebo ošetřovatelka. A je to teda pán, je teda optimista pořád. Tak. A děkuji vám za pozornost.